Moment. Trošku nechte potom Dominikovi na ty zlámaný končetiny. Perlík, chytej! Já mám zrovna, jak tam letí ten batoh. Drž to na sebe. Jo, jeď! Jeď! Vypadá to divně, Dominik. Dělej. Dej to říkat. Dej to říkat. Není. Mu tam pomáháš, nebo si tam hraješ s mravencema? Tvoje máma. Už tak utíkej, když to bude padat. No to bys byl hodně hloupej. Ten batoh to přikáží. To vydržíš. Musíš mít výdrž. Dívej, ale už to spadne. Už to spadne. Tyhle. Utíkej. Wow. Dobře, Perlík. Tyhle. Utíkej. Si můžu na to sednout. Jo, ty jsi to dělal jenom, aby jsi mohl sednout, viď? Jo.